Podběrák, pojď je tam. Hodně velká ryba. Pojď, kámo. Ahoj kamarádi, máme tady další krásný den a už jsem dlouho nebyl u vody s nikým jiným než s Honzou Ostrčilem. Já na sebe teďka hodím broďáky, Honza už je na sebe háže taky na druhé straně řeky, potkáme se dole tady pod jezem v proudu a zkusíme chytit nějakou velkou štiku dneska na Big Bait. Tak nám držte palce, ať to vyjde. No já bych samozřejmě taky moc chtěl poděkovat všem lidem, co mě podporují tady na YouTube členství anebo na Hero Hero. Díky moc kamarádi, bez vás by to nešlo. Ahoj kamarádi, já vás dneska vítám u nového videa a vítám vás. Dívejte, tam plave ryba, tam rovnou vidíme rybu. Já vás vítám v zemi obrů. Tam vzadu pod jezem už stojí Honza a háže a já se k němu teďka pomalu přiblížím, ale ještě předtím tady prohážu opatrně ten břeh. Sednu na prdel. Sjedu tady do vody. Je, přede mnou jsou všude jelci. Takže to je ta ideální potrava pro velkou štiku. My si samozřejmě rozděláme podběrák. Tak jak to děláme na začátku po každý. Já si tady zapnu přesku a zastrčím si podběrák tady tak do tu přesku od batohu před sebe a jdeme na to, kamarádi. Jak jistě mnozí víte, my jsme tady naposled měli úspěch tady po té pravé straně. Do 15 hodů nám na to vletěla štika. Každopádně Honza mi přinesl meloun, takže děkuju. Top. To chytní ještě. Jo, však jo, vole, nejsou děvka, abych to sežral. Tak, jsme tady zabrození s Honzou, dožrali jsme melouna. Já tam klasicky dávám na start tady to velký sikário od Mikáda, 24 centiáků, barvy jelce. Minule na něj byla ryba, předminule na něj byly záběry, vlastně taky ryba, která spadla. Takže teďka tady zkoušíme prohazovat levou stranu, hloubečku. Honza má tady takovýto kopito s brutálně dlouhým ocasem. Od koho to je? To je Ilex, ale to není kopito, to máš nějakého twistera. Jo, nebo twister, no, já tomu říkám, jasně. Kopito mám já, že jo. Tak twister od Ilexu. Brutálno, ostingrovaný, nazdar. A zkoušíme trefit buď velkýho sumce, velkou štiku. Všechno tady je. Tak uvidíme, jestli dneska budeme mít štěstí. Ale okouni tam loví. Okouni tady loví? Jo, oni minule, přímo tam pod tím stromem, jak je ta větev nad vodou, tak tam byly záběry jak svině. Jelci, boleně tady taky, myslíš? Jo, tady hodně bolenu. Jelec, okoun, bolen, všechno to tam drtilo, protože tam se kvůli z nějakého důvodu zdržuje hodně rybiček pod tím stromem. Jestli tam z toho stromu třeba padá něco, ty vole, do vody. I čo může být takovýhle vedro doma? No. Z nás úplně chčí je pot. Dnes týká normálně pod pokrku, je tak 36 si myslím, pocitovka 42, ty vole. Vůbec nefouká, úplný bezvětří. Půlka srpna, my se tady smažíme, no a tak za odměnu třeba dneska něco chytneme, že jo, když to vydržíme. Takový peklo, jo! Ne! Oh, ne! Ty pičo. Ne, a ještě úplně stáhlý, kámo. Ukaž to. Tak to bych chcípnul. Úplně stáhlý, no. Tak schválně zuby, co? Ty vadíra tady čum. Mhm, takže pajkos. Ty vole, čum na to. Ukáž. Jo, takže chytla ocas jenom. Dívej na tu díru. To je masakr. Takže ocas chytla, netrefila hákos. To je jediné, co mě štve na těch twistrech, no. Jak mají brutál dlouhý ty ocasy, takže když ta ryba je menší, že jo. Tak to bych chcípl, vole. Jdi, teď utrefím já. Hele, jestli chceš rád, tak ho dáme. Hák netrefila, víš co? Netrefila. Možná to vezme po druhý. Dobrý granát. Tak měli jsme první závěr, bomba. To povídání, ne? Jo, úplně top. Aspoň, že máme natočený ten záběr, to je super. Tak. Takže přátelé, i když je úplný vedro, tak vypadá to, že ryba má chuť žrát furt. Že já jsem tady, jak jsem tady stál jednou v ten podvečer, tak jsem tady přímo na tom místě, kde hážeš, tak jsem měl dvě kopačky.
během třeba 10 minut a už byla tma skoro, už bylo šero. A já jsem stál na tom místě třeba fakt jako 25 minut, házel jsem to tady jako do vějíře. A jako přišlo to, no, tam párkrát. Dobře ho to vydráždilo, no, ta oranžová, kámo. Ten dlouhý ocásek, nedalo jí to, holce. Škoda, že to nešlo kla celý. No, prostě zezadu, že jo. Jako chtěl bych, tady ale asi bude pod vodou blbá viditelnost, co? Jako dát tu kameru, to je na piču. Tady to je blbý. Jak já si úplně dávám pozor, co říkám, ne? Řeknu, to je blbý a ty, na piču. Tak zase to dneska nebude díl pro děti, ty vole. Už jsme byli tak blízko. Omlouvám se všem pohoršeným maminkám a tatínkům. Že to bylo asi bylo zajímavé. Že Pepíčku dneska zase nebude večer, Jonas Zeder film zale, nebo Jonas Zeder fishing. Dneska večer bude zase večerníček, Boba Bobek. Ne, to je mrdat, mámo. Do piči, mámo. Tady tohle vypadá drsně. No a tak si na něj dej ten spinner ten, spinnerbait. Nechápeš to? Kuchu, nevím, to utáhne. A jako dívej se, jo. A ty nemáš nic jiného, jenom toto? Jak? Co to je tady toto, ty píču? Co toto? No. To je abučko, no ale sleduj, to je tady, to tady přímo na tom místě, to dvakrát napálili štiky. Ale to je hezký, no. No a sleduj. Jo, to je stejný jak ta moje modrá, no. Dívej. Dvakrát to měla tlamě, úplně, celé, od začátku až do konce, rozkousané na úplnou fakt, sračku. Jo? Já to taky tak, no, to je jedno. Dva záběry. Jsem nebral dneska, píčo. Však na co? No. Já celou dobu chytám buď toto nebo toto. Píčo, já tam dám tu modrou, ta se mi fakt líbí. Dej na tu modrou, ta je dobrá. To je fakt super. Má trochu těžší hlavu, musíš tahat trošku rychleji, ale... No je těžší, 15, no, pohoda. Počkej, ti podržím. Nic, dáváme tam Honzovi tady tuto. Co to je za karabinu, kámo? Věříš ty karabině? Tak, přátelé, máme tady už první hodinu lovu za náma. Konečně se nám začíná trochu ochlazovat. Slunce začíná zacházet za stromy, jsem tam nějaký mrak. Tam klasicky vidíme naši bílou volavku, která tady prostě úřaduje úplně každý den. To je nejde neminout. A já jsem teda vytrvalej. Hážu tam pořád. Tady to 24 cm sikário. Honza už měl jeden nebo dva záběry. A já tomu dneska dám víceméně až skoro do soumraku tady s tou velkou nástrahou. Pokud neuděláme do toho soumraku rybu, tak pak vezmu 15-50 už normální Naviaga průda, zkusím tam dát nějaký menší woblery, nějakou menší gumu. Možná to projdeme ještě jednou s lehčíma prutama a uvidíme, jak se nám bude chtít. Honza říkal, že bych chtěl tady zkusit i woblery malý, který tady nechytal. Tak třeba se nám tady podaří chytit tady nějaký třeba candár nebo sumík nebo okoun, to by bylo fajn. Okouni tady jsou, tady vidíme dneska lovit brutál, Honza viděla jednoho okouna, který měl nadspanou rybičku v tlamě. Já až tam dál, o hodně dál, po proudu jsem dokonce viděl vyplavenou i 30 okouna chcíplou na takovým písečným ostrůvku, kde už je mělčí, tam už je dál hodně mělko, takže možná zkusíme na woblery něco lapnout. Uvidíme, jak to půjde. Každopádně kamarádi, tady těm mým broďákům, co mám, celobroďákům, gumákům, z DKče odpískalo, protože mám na cestě nový brodící kalhoty. A už jsou to vyloženě dvojdílky s brodícíma botama neoprenky. Tak doufám, že to už nebude s tím takový oser to vysušovat. A zase trochu to posunem to brodění, přece jenom už jsem začal brodívat častěji a je z toho strašný smrad to leze, těžko člověk to ani neobrátí celý na ruby. Jo, za to normální broďáky s ponožkou neoprénovou krásně otočíte, necháte vyschnout to stejné boty, necháte vyschnout a je to pohoda. Takže uvidím, jsem na ně zvědavej, snad přijdou na začátku příštího týdne. Záběr? Ne. Tak on za teďka záběr měl. Je to kouslí? Takže ti to nahulila brutál. Tak on za teďka druhý záběr, má gumu úplně na sračku rozkousanou.
Dneska celkem smolík, já ještě bez kontaktu. Honza, tyho dva netrefený záběry, teďka mu tam prej tady už i vysela, říkal. Čo, ryba, je tam. To bylo divný, kámo. To bylo hodně divný. Zase klasicky seklej podběrá kos. Yes. Je tam, ne, věšák. Ty vole, samozřejmě hindsight nebyl za play. Nebyl? Nebyl. A tam máš sende. A máš sende. Nice. A vypadlo mi z toho toto přitom. Sorry. Pohoda. Ta zarážka vypadla. Tady mě pod noha má, to je fuk. Mám ji háčknout? A prosím tě, jestli můžeš. Tak počkej, ještě no, tady ukážu. Jako hubená, ale jsem tady má. Škoda, že nám ten záběr. On to byl zas pověšený strom, ale toto byl úplně. Ale já jsem se pak na to díval a měl jsem tak pade na pade. Aha, ona to má i tady. To nakouřila. Ah, pičo, ona vyskočila kousne mě. To je mrdat. Chceš rukavici? Ne, dobrý. Tak, Honzej vyháčku je pro mě. Zlaťák. Dobrý, děkuju. Čau na to. Tak kámo, díky za oběd. Oslavu, no. Zrovna, že? Zrovna. No. Ne, ona vyskočila ta čupka. No, však jasný, že jako právě. Tak přátelé, konečně to koplo, po nějakých 2,5 hodinách už jsme zrovna začali být trochu nervózní. Hážem furt Big Bait a konečně kopla. Taková krásná 70 pro takovéto a větší ryby jsme tady. Já jsem teda bohužel neměl zaplay hindsight a myslel jsem si, že táhnu navíc větev. Protože to byl fakt jako jenom tupej, pomalej tuhej záběr, kdy se něco pověsilo a pak říkám, tyjo, ona ta větev trochu jede víc s proudem, než by asi měla. Takový proud tady zase není a samozřejmě za chvíli jsem viděl, že to je štika, takže jdem pustit. Fakt jako nádherná ryba, krásný kus v krásném stavu. A na co přišla? Tady na takovou to modrou 16-ku, 18-ku gumu, já ji chytnu líp. Na takovou to 16-ku si myslím voda bučka, ostingrovanou. Už je na sračku úplně po minule, dostala kouř, dva záběry, jen 10 minut, bohužel ta ryba nepíchla, takže jsem jí věřil dneska a je to tam. Všimněte si, jak je tady nahoře, jak ji tady nahoře něco vzalo. To byl buď velký sumec, anebo velká, hodně, hodně velká štika, přes metr, co si na ní troufla. A pak vystřelí podle mě v jednu chvíli. Už chce? Jo? Nemají opust. Máme rybu. Jo, že to nějaký zekře, že? Určitě. A to je to. Na, puťa. Tady je potom, vole, obrovská jama. Kde? Tady před náma, když tomu, tak je taková prohlubeň. Z mastí. Pičo, viděl jsi? Záběr? A ty jsi to neviděl. No viděl jsem to, počkej. Nějaký dědek na rybku a z mastí. Play? No jo, mám asi, tam bude, jo, byl za play. Tak podívej se, vole, to chci vidět. To byl granát normální. Je otevřená na novým. Víš co, tady už nic jo. Nepoznáš, vole. No právě. No, přátelé, tak máme s Honzou jednu rybu, takže je to dobrý. A vracíme se teďka tady nahoru proti proudu. Zkusíme prochytávat tady těch 30-40 čísel vody. Hážeme to podél břehu, jsou tady trávy. U toho břehu je to teda trochu hlubší. A samozřejmě ty ryby, ty štěky jsou tam vyparkovaný podél těch břehů. Takže zkoušíme, jestli teďka tady po cestě pod ten splávek nebude nějaká rybka tady zaparkovaná v té mělčejší vodě. Tam právě čekat na nějakou oběť. Já tam furt nechávám tady tu modrou 18. My hážem teďka tady pod těma peřejema, zkoušíme furt Big Bait. Nevzdáváme se. Jednu rybu už máme, což je dobrý, ale tak kdyby se podařilo ještě něco, začíná ta nejlepší doba, protože celý den dneska bylo 36 stupňů, pocitově 40 a bylo úplně na chcípnutí samozřejmě.
A až teďka se to začíná trošku tyjo, uklidňovat, to počasí už není tak šílený vedro. No takže to dřevo miluju. Takže to teďka vytáhnu tady z té vásky. Dáme tomu takových 15 hodů každej. Vylezeme do toho nadjezí, tam zkusíme hodit. Tam naposledu dělala Jirka, krásnou štěku. Já jsem tam měl první den, co jsem tady byl, taky kopačky. Najíme se, aby jsme se stihli akorát vrátit potom do vody na ten soumrak. Kdyby to ještě mohlo být dobrý, Honza tam pak začne zkoušet házet nějaký oblery při tom soumraku. Já si furt zůstanu u těch velkých gum, už to dneska dochytám, prostě je to dneska big baitový den. Rybu chycenou máme, takže zmenšovat nemusím. Takže ty jsi včera pivoval, jo? No jasně, no. Tak zkoušíme to tady poházet nad jezem. Já jsem teď byl dvakrát ve vásce, takže samozřejmě si musím srovnat háky. Toto, jak se stane, nepochopím. Ty krávo. Nechápu nic. Jo, dobrý. Koukejte na to. No a tak to je z vásky, to není z ryby, že jo? Šup. Srovnali jsme hák. Já tady ještě trošku popojdu po tom jezu. Mění se nám plány. My tady ještě chvíli pohážeme a možná už se na to dneska vykašlem. Honza je unavený. Já relativně taky. Dneska bylo fakt extrémní vedro. Štěku jsme chytli, což je super. Takže dneska to bez ryby nebude a jako kdyby jsme klepili ještě jednu, tak by to bylo samozřejmě ještě lepší, jo? Jo? Dole nějaká masařka nahatá. Už zasakovala rybu. To je tady úplně normální. Tady se bohužel... Jo! Kámo, podběrák! Podběrák, pojď je tam! Pojď, kámo! Vezmi mu asi na břehu. Držím mu pod tlakem. Já ho nemám u sebe. Jo, pojď. Nebo máš svůj? Ty vole, pojď. Rozdělej to, Honzine, nebo tě... Vemuj! Máš? Kámo! Prosím. To nesmíme posrat. Bacha na tvůj prut. Bacha na tvůj prut, pomalu. Ty vole, máš ji... Já nevím, jak... Máš ji tam? Už je metrovka. Ty... Čo? Woo! Jo! Nevím. Hledej, dej mi to. Máš ho? Ty vole, to je ryba. Ty. Chápeš to? Ne. Ta má sílu, já jsem ji vypumpoval celkem asi, nebo já nevím. Asi hodně, vole. Držíš? Jo. Ty vole, tak toho se už trochu bojím, té tlamy. Držíš to? Jo, držím ju. Ty vole, to je držka. Zaber. Tak, dobrý. Dej urychle do tady toho. Ty, to je ryba. Já si jdu do vody trošku. Ty vole, tak zase osobáček tady máme, no. Tady má i nějakou výzvu na hlavě. To je brutální ryba, ty krávo. Ty vole, pojď, než se to vybije to GoPro. Ty pi... 90 rovnej. Dneska na uši jedna ryba. Vykládali jsme si nějaký píčoviny, že se těšíme na čínský nudle a... Ty vole, dějte se na to. Rovných 90 cm. Brutální, krásně stavěná, stará ryba. Všude má zranění, utekla už nespočtu rybářů a my v tom jejím winning streaku dovolíme samozřejmě pokračovat, protože takovýto parádní dravci, obrovské staré štiky,
ty si určitě zaslouží svobodu a zaslouží si žít a nezaslouží si skončit na pekáči. Koukejte se na ní, to je prostě brutální krásná ryba. A ta tlama, přátelé, to už je jenom kousek od toho metru. Byl to fakt záběr, stěžklo to, začalo to cukrát, se začal zrovnat na Honzu, rozpadl se nám podběrák. To je fakt brutální ryba. Tak jo. Nový osobák, 90 centiáků. Tak co, jaký jsou pocity? Dobrý, nový osobák, dvě ryby pěkný. Dvě nový ryby, nový osobák, 90 centiáků, dík moc za pomoc, ty vole. Bylo to teda trochu zmatkový, protože se Honzovi rozpadl podběrák a můj byl moc daleko. Ale nějak jsme to zvládli, rybu jsme rychle odhákovali, pustili jsme ji, rozplavali jsme ji trochu. No a tak budeme sem chodit dál a dokud Honza nechytne ještě větší, no. Jsou tady větší ryby, takže už jenom dostat. Přátelé, každopádně, jestli se vám líbilo dnešní video s velkou rybou, znáte to, mrkněte na členství na tomto kanále, tím mě podpoříte nejlíp. Dejte tam like, komentář, jestli chcete vidět další video s Honzou, dejte tam odběr. Nebo mrkněte na Hero Hero a vidíme se příští vody. Díky moc. Zdar. Čau. No a určitě mě nezapomeňte sledovat na Instagramu. Každý týden dávám jednomu z vás followback. Díky moc, že sledujete, kamarádi. Nezapomeňte dát odběr a taky like. A pokud vás zajímá ještě více obsahu a chcete vidět videa bez cenzury, bez reklam a s předstihem, mrkněte na herohero.co/JonasEder.